Páro! To budeš normálně takhle to hraješ, vole. Já mu to řekl. Udělej na něj návrh. Ty je to ty vole. Majle! Dívali jste mi takhle takhle na nás, to víte na zdi. Děláš, nech to! Nech to! Rubičku, co děláš? Co ty neumíš se domino? To je moc musí otvrdit. Já jsem si zpátek. No co, tak by to padalo dolů, jako se mi do toho dosahu vrátil. Tak... Tam budou ještě větší čuráci než jste vy. Ne, já dám já ne, tak to bude hec. Tutko malá. Jasně, když tak na to lavou, na to vrůzme. Hej, ale umí to vozit ráči. No, bude čas čepit to. Řekni, dobře, tak ne, pojď se na Pavla. Jo, dobrý, jen. Tam máme ústavní proudy. Jeden. Jo.